na dáreček, je ta pohádina. To mě musíte vysvětlit teda. Gratuluj. Děkuji. Nejstarší, ano. Krankovka. Opot méně. Prochy dva. Prochy dva. Porazí mladí. I to se cení. Porazí mladí. Krásná práce. Druhé místo. To. Poslední chvíli. Poslední chvíli. Gratuluju. Jo. Rychlejší koně a mladší ženský a starší lidský a víc peněz, rychlejší koně.